dávných dobách ještě vlastně pojem čas nám nahrazovalo počasí, respektive počasí nám určovalo období, jo, jaro, léto, podzim, zima. No a v podstatě na to navazuje i tady to moje povídání, kdybych vám rád představil meteorologickou stanici Vysoké školy polytechnické, která byla nainstalována na střechu školy před 4 lety. Malou inspirací bylo i měření na Klementínu od roku 1752, tak jsme si s kolegy řekli, že by bylo vhodné mít stále meteorologické údaje kontinuální během celého dne za všechny roky. Meteorologická stanice je to typ Davis Vantage 2. Je to profesionální meteorologická stanice, která měří řadu veličin, v podstatě od teploty, atmosférického tlaku, hrostného bodu, rychlosti a směru větru. Dále má srážkoměr a jelikož je to Vantage Plus, tak to má ještě čidlo pro sluneční svit a UV záření. Další údaje se dají vypočítat. Vypočítané údaje jsou například nárazový vítr, průměrné srážky za měsíc, týden, případně rok. Dále dalších vypočítaných údajů jsou to takové ty pocitové údaje, jako index tepla, kde vlastně se počítá ještě vlhkost k teplotě a například třeba maximální srážky. Stanice je ve škole využívána především pro výuku, ve výuce především matematických předmětů, kde především ve statistice využívají data, která ukládáme, a na základě tady této meteorologické stanice vznikly 2 projekty, protože tato meteorologická stanice dokáže zhruba předvídat krátkodobé počasí, to znamená do asi 12 hodin, má přibližně 20 kombinací předpovědí, tak jsme se rozhodli, že využijeme nějakých již hotových algoritmů, které lze najít na internetu, a zkusíme implementovat na naší stanici. Tak jsme implementovali Zagerův algoritmus a Zambertyho algoritmus. Tyto algoritmy se používaly jednak za první a za druhé světové války k předpovědi počasí, a základem pro tuto předpověď je především tlak, změna tlaku, rychlost větru, směr větru, jestli je léto nebo zima, a dále jak je obloha zahalená, respektive jak je oblačno. Tak to byl jeden projekt, to udělal až jeden student, a další projekt, který na to navázal, byl, že jsme začali ukládat data z logerů, která jsou v textové podobě do databáze, takže v dnešní době není problém už udělat třeba graf za několik let zpět. Takže ukládáme vlastně data po 5 minutách za poslední 4 roky. Dále naše meteorologická stanice je připojena na meteorologický server windy.com, kde je možné sledovat nejenom stav ovzduší, ale jak jste si mohli všimnout, tak naše meteorologická stanice je ještě opatřená 4 kamerami, sever, jih, východ, západ, abychom věděli nejenom údaje o aktuálním stavu počasí, ale abychom viděli, jestli se neblíží nějaké srážky, nějaké bouřkové mraky. A právě tady ten meteorologický server přijímá ty naše data, včetně obrázků. Další využití je pro letectví. Naše škola zakoupila několik dronů, na které máme licenci a vlastně které využíváme především na fotografování a měření veličin. A právě drony nemohou létat, jak je známo, v jakýchkoliv podmínkách počasí, takže tato meteorologická stanice nám umožňuje vidět aktuální stav a podle toho se rozhodnout, zda poletíme nebo nepoletíme. Jestli byste chtěli nějaké další využití, trošku takové sekundární, například loni
nás kontaktovala policie České republiky, která potřebovala data asi za 3 měsíce, kdy vlastně byl nalezeno torzo člověka a policie potřebovala vědět, jakou rychlostí šly rozkladné procesy a k tomu právě potřebovali vlhkost, teplotu a rychlost větru.